pojmenovávat emoce. Já jsem teď naštvaný a tou já formou, to už jsem zmiňoval, ne tou ty formou. Ty děláš. Protože ve chvíli, kdy jdete do té ty formy, tak na toho druhého útočíte, on jde často do vzteku. A to neznamená, že neřeknete tomu dítěti, že dělá něco špatně, ale neřeknete: "Ty zase zlobíš", ale "Ty zase neposloucháš, ty se zase bavíš s druhýma." Ale řeknu: "Je mi teď velmi nepříjemné, že porušuješ pravidla a bavíš se se svým kamarádem, i když jsme se domlouvali na pravidlech, že mluví jenom jeden." V klidu jasně nastavit pravidla, ale bez těch emocí, které to vyhrotí. Jo, tohle se dá trénovat. Tohle já dělám už úplně automaticky. Já kdysi jsem byl takový, jakože proto ten kluk tehdy mě chtěl zabít, že jsem byl: "Poslouchej už, co děláš pořád, jak se to chováš?" Já jsem v tom byl nespokojený, ty děti v tom byly nespokojený. Teď úplně automaticky říkám: "Mně je nepříjemný, já jsem naštvaný, mně se nelíbí." Ale klidně řeknu: "Já jsem udělal chybu." Ale u toho si jasně nastavuju ty pravidla a ty mantinely, že já těm dětem řeknu: "Takhle ne, tímhle způsobem." A říkám to v klidu. A někdy se to podaří méně, někdy se to podaří více, ale je to něco, co mi funguje. A tak jsem se tomu pousmál, protože zase samozřejmě, že jsem zmiňoval, že ta práce je náročná, kterou děláte, klobouk dolů, ale že někdy uděláte chybu je úplně normální. Nejste roboti, jste prostě jenom lidi, taky zase můžete mít náročný den, něco vás vystresuje doma, řešíte jiné starosti, tak ne vždycky to prostě zvládáme dokonale. A na tom není špatného. Za mě je důležité to, že třeba přemýšlíme nad tím, a jak to uděláme příště.